Tak ahoj, já vás zase vítám na mém kanále u dalšího videa. Je pátek, takže jsme s klukama vyrazili na Orlík, jak jsem sliboval. Tamhle už je vidět. Tak se na to mrkneme, vytáhneme ty naše vysavače a zkusíme vysát nějaký to olovo z toho Orlíka. No. Uvidíme, co tady padne. Pak se přesuneme možná taky do lesa, uvidíme. Tak jdeme na to. Nastavíme si nejdřív netík, nechám park 1. Odladíme si zem. Tady nějaká louka, tady hledat nechci. Olešná, to je samý bahno. Tak. Hlasitost 25, 2 tony jedu, diskriminace železa, dáme si možná 4 a FEčko na 0, máme 1 a jdeme na to do prvního signálu a pak budu už natáčet jenom no. První nález máme hned o pěknou zátku. Tak si kopneme tohle a no, možná bych apeloval na všechny, co se zdržují u vody, koupáči, rybáři. Ono to, že to hodíte za sebe, nějakou paštíku nebo zátku od piva, tak to prostě nezmizí, no. Je to prostě pořád tady. Tak já se ozvu vždycky u nějakého zajímavějšího signálu. Tak je tady první volůvko, hned na začátek. Tak uvidíme, natáčet budu asi tak každý 10., 15., aby jsme se z toho nezbláznili. No tak díra jako blázen. Skočilo na nás. Už to ani neudržím v ruce. Takovýhle knoflajs. No tak asi po 10 minutách vydají 10. olůvko. Takovýhle. O něco hezčí, no. Tak se tam tady ozývá, že má prsten. Se na to podívám. To vidíš na pláži, já si kopu olůvka, ukáž. Nějaký běží. Tak už jsou z něj 2 půlky.
Pak se nám hlásí zase tamhle majstro. To je ukáž. To zlato. Ty kráso, normálně pravá brož, rybářská. No to bude vědět, ale jaká brož? Nejde zaostřit ani. To víš, se. Nádherná třpitka. Škoda trojháčku, že mu chybí. Mohl si to dát do ucha a nosit to v uchu. Krása. Super. Gratuluju. Tak konečně něco zajímavějšího. Nějaký kus asi přesky nebo nějakýho rámečku. No. A už tak 30 volůvek, no. Pokračujeme v čištění. Tak po podivu celkem na povrchu můj asi nejhezčí dvouheler. V takhle hezkém stavu ho určitě nenajdu ani na louce. Ten až se trošku vyčistí, tak bude opravdu jenom od té hlíny. Tak máme tady pauzu. Bordel, šrot, hnus, drink. Jediná mince. Tady kus nějakého knoflíku. To je krásný ten dvouheler. No a pak za tu chvíli může být tak hodinka unavený. Po 56. Zatím 56. Vypadá to, že pro dnešek s olůvkama asi končím. Tak zase nic normálnějšího, no. 50. Tak máme tady jednoho svatýho. Je to i s Kristem, i s vočkem. Přívěšek prťavej. No tak, potěší to. Ještě chvilku zkusíme, než nám zapadne světlo. Tak, ještě jeden dvacetník. Tak ještě se nám poved na prstek. No vida. Ty už udrojou, že chtějí jít, tak půjdem. Tak pro dnešek to stačí. Jdeme na pivo. Padlo ještě nějakých 30 olůvek, to pak spočítáme všechno najednou. To nemá smysl počítat. Je toho prostě mraky. Tak jdeme. Teď ten máme další den. Pro dnešek jsme se rozhodli, že se půjdeme podívat do lesa. Protože včera těch olov bylo opravdu dost. Pak se tam ještě stavím na chvíli k večeru, tak ještě nějaký pozbírám, ale včera jsme toho fakt měli docela dost, takže dneska jsme si tady vybrali takový menší lesík. Zkusíme to někudy projít. Je to taky v okolí Orlíku, takže uvidíme, jestli tady něco nenajdeme. Večer to bylo divoký, takže dneska to nevidím na nějaký dlouhý běhání, no uvidíme. Tak já se ozvu nějakého signálu zajímavého. Tak mám tady krásný stabilní signál 15, 16. Už jsem někde u toho, je to přímo pod kořenem. Tak hluboko to bylo jako blázen. A vypadá to jenom na nějaký slitek olova. Tak je tady první mince, je to protektorátní koruna. No. Ve stavu jí typickým. Tak. To lepší než jenom nábojnice. Tak jdeme dál. Tak teď tady na mě vyskočil kousek
podkovy. No. Kolega našel celou takovou malinkou, tak já jim potom ukážu. Tak, další podkovička. Taková zahla nahoru. V podkovách se teda moc nevyznám. Tak mě když tak poučte. Tak padla další gule. Tak tady máme konečně zase nějaký peníz. Zkusím vzít trošku. Jo, tak to bude. Ne, já myslím, že to je hříše, ale to vypadá na Maďárka. Asi dvouheler Valtopenc. Vypadá to tak, že? Tak teďko na mě vykouk tady kousek dál takovýhle pěkný knoflíček. Má prasklý očko. Hezký. Tak jsem si to místo podal ještě jednou s tím knoflíkem a hned vedle, úplně na stejném místě, ležel ještě jeden, tentokrát už i s očkem, jiný motiv, nějaký vlnky. Taky pěkný, hned vedle sebe. Dva knoflíčky, super. Tak jsem to zkusil ještě po třetí a ještě tam byl jeden. Takže celkem 3 knoflíky z jedné díry. Ten má taky očko. Ten je teda takový hodně. Toho asi neočistím, ale tak. Takhle. Takže 3 knoflíky v jedné díře. Tohle. Takže zase nějaký velký měděný předmět a hrozně hluboko, protože dohledávačka to ani 10 čísel ještě nenašla a je to zase pod kořenem. Že by nějaký bronzový meč, tak to dám vykopat. Se na to podívejte, takovýhle hloubce. Přes 20, no to je dobře přes 20. Hluboko pod kořenama. Jsem teď vykopal takovýhle měděnej nějaký asi archeo. A už tady jde vidět další kus. Ten zase vede do země, takže to vypadá, že tady někdo prostě zahrabal takovýhle starý nějaký, nevím, asi zavoláme archeo, ať si to přijdou vykopat. Nemáme na to energii. Tak tady chvilku počkáme ještě na ty archeology a vyrazíme s nima zpátky na místo. No. Jelikož jsme na Orlíku, tak jsem volal do Píseckého muzea, kde mi dali právě kontakt na archeologa, takže uvidíme, co nám tomu řekne a pojedeme asi na místo. No. To jsou hřivny. Hřivny, jo.
vlastně žebra spíš, bude to nějaká to je doba bronzová. A teda na ten brod nejsou úplně odborník, ale skoro to je ono. Tam je dobrý, že jste to tam nechali, protože oni bývají spojen provázkama, které jsou konzervované tou korozí. Je to tam docela jako fakt široký, no. Takže... Jo. Oni někdy bývají po nějakých jednotkách, že bývají po 5 nebo a různých jakoby ekvivalentech 5. Tak to je dobrý. Tak tam zajedeme. Určitě. Tak první po pár metrech takový nález. Vypadá to na nějaký sežraný protektorát. No. Tak z toho moc nevykoukáme. Tak kuk, knoflík. Tak to vypadá, že už se nikdy nestratím. Našel jsem takovýhle kompásek. Ještě vypadá funkční. Nejlepší na něm je, že to je high-tech, protože je i s tištěným spojem. Takže možná z nějakého Transformersa. Nevím. Super. Pro dnešek končíme, zítra půjdeme ještě na chvilku. Teď se ještě poved kus od auta, takovýhle pěkný 1 zlotý. Tak se podívejte. Polský zlotý 1949. Takže máme tady poslední den. Tamhle se někde nachází Orlík. My se dneska vrhneme tady okolo vojenské základny. Přes pole se vydáme do záru do lesa a pojedeme zpátky. Tak jak je vidět, brambor je tady dost, takže hlady bychom tady neumřeli. To už se dneska nepaběrkuje, taky to možná jsou krmný brambory. No ale jich tady teda požehnám. Tak snad tady bude i něco jiného než brambory. Uvidíme. Zatím žádný signál. Tak uvidíme za chvilku. Tak se první věc, co se povedla, tady na políčku, nejspíš psí známka XR Písek 54. No. První a jediný nález a to už ani auto nejde vidět. Prostě nic tady není. Je to tady vybrabčený. Nevadí, tak aspoň tohle. Tady jdeme dál. Jo. To je zase po delší době takovýhle knoflíček. Tak je tady první mincička. Vypadá to na jedno krejcárek. Vypadá to na jedno krejcárek. Asi jo. To slaboučký. Tady máme bistu. Tak je tady druhá mincečka po chvilce. No, tohle je zřetelnější. O co se jedná? Československý prvorepublikový desetník.
pátek dál. Tak a hned vedle brambory. No, takováhle koule. Tak a máme tady zase kousek erzembronzového knoflíku. Myslím, že to je erzembronzový knoflík. No. Tak, tady máme další kolečko, vypadá to na zinek. A já bych řekl zcela určitě, že se jedná o 20 halíř protektorátní. Tak jdeme dál. To je peklo. Jsme přešli do lesa a hned tady na mě kousek pod zemí vykoukl takovýhle spečenec. Vypadá to na stříbrňáčky, hodně zoxidovaný. Nebudu je teď nějak čistit, nechám si to na doma a pak hodím fotku. Tak a o kousek dál, takovýhle jámě, snad 30 čísel zase, takovýhle knoflík. Vypadá, že je možná postříbřený, nebo je to erzembronz. Tak ještě tady máme jednu jedničku, 1894 asi. No jo. Rakousko-uherský jednoheler. Tak cesta domů opět přes pole. A ukázal se tady na nás takovýhle Paďan 1922. Taková jedna neželezná povrchovka. Takovýhle nějaký. Vypadá to jak, nevím, nějaký hliněnej. To jako pracovaný, nevím, co to může být. Když budete vědět, budu rád. Tak ještě kus od auta se povedl můj první hafan. Kousek mu chybí, no. Tak lepší než žádnej. Škoda toho kousku, třeba ho tady ještě najdu. Tak to balíme. Pěkný zakončení, mám radost. Tak a na závěr hledání ještě jeden jejda, takovýhle krásný stříbrňák, hliněnej, 5 halířek. No věda, tak tady něco, tak už to balíme, víkend je za náma. Je to škoda, bylo to krátký, moc jsme nechodili. Jak jsme říkali, že budeme chodit hlavně u vody, to prostě nešlo. To je zábava pro jiný dobrodruhy. Pár hodinový práce, tak to spočítáme. 1, 2, 3,
123, 124, 125, 126. 126 olůvek a krmítek za pár hodin práce. Tak uvidíme, kdo byl nejblíž. Tak máme tady dva stejný typy. Nejsou stejný, ale jelikož by bylo 126, máme tady typ 121 a 131, oba dva na stejno, tak si hodíme kostkou 1 až 3 pro Afghana a pro Vaška Šikla je tam 4 až 6. Myslím si, že to bude spravedlivý. A je tam 4. Takže gratuluju. Tak já doufám, že byl rozstřel fair. Výherci gratuluju, všem ostatním děkuju za účast. A jestli vám video líbilo, hoďte tam palec. Jestli chcete být u dalšího videa, kopněte odběr. A jestli máte něco na srdci, buďte mi to do komentáře. Takže ještě jednou díky a já frčím čistit, ať můžeme dát nějaký fotky. Dík, čau.